nails with the nails done now. Prdle si tady čeká. Já si dám zase asi bok, nebo teď se prohodíme, ty si dáš bok a já si dám prostě. Tady je můj mítr. Kde vidí někde moje auto? Kurva, já nevím, kde jsem zaparkoval. Pro
Proszę odepnij teraz pas. Please now unfasten your seatbelt. Počkej,